Chodím. Pusto! Radšej pusto! Pusto, ty foje, i to mohu hodit. Pus mi to, dej mi to. Dej! Dej! Radšej to dej! Dej mi to, jo? Jo. Ne. A ona se to hraje celou dobu. Jo, mě už to mrdlo už ty vole, to tady se to seším do koupelny celou dobu, říkám, ty co to je ty vole. No, ona se rytně má to vždycky jednou hodinu, ona pašla kam já a pískala s ní tady. Proč nezatáhneš nám do... Jo, zatáhnu. Teď jsi si oholila.